Vážení milovníci umění, dovolte mi, abych vám představila 5 highlightů podzimní aukce společnosti První Art Consulting Brno Praha. Jedná se o díla autorů, kteří svým významem překročili národní hranice. Představím vám díla Emila Fily, Josefa Šímy, 2 nádherná pozdní díla, dále dílo Otakara Kubína a Františka Janouška. Máme zde excelentní sběratelsky výjimečné dílo Emila Fily z roku 1948. Jedná se o bravurní realizaci jeho pozdního syntetického kubismu, kdy se autor konečně mohl zbavit všech děsů, které v podstatě stravovaly jeho duši za pobytu v koncentračním táboře. On se musel rok zotavovat, údajně v německých koncentračních táborech prodělal 6 infarktů a teprve postupně se dostal k malířské práci. Ale vlastně poté, co se zotavil, realizoval opravdu unikátní série obrazů, které dýchají neuvěřitelným optimismem, radostí z tvorby a hlavně jsou stělesněním jeho morálního kréda, jsou vyjádřením svobody, touhou po svobodě, která pro něj byla tím zásadním v době, která brzo jakoukoliv tvůrčí svobodu omezila a zakázala. Toto plátno je nádherné tím, že vlastně se jedná o velkoformátové, výrazně horizontální zátiší, které stělesňuje ojedinělou symbiózu s fotografem Josefem Sudkem. Po roce 1948 se Emil Fila usadil na zámku v Peruci, kde ho navštěvoval jeho přítel, právě fotograf Josef Sudek. A ten svými panoramatickými snímky českého středohoří, které nazýval ve svém žargonu jitrnice, ovlivnil právě i to Filovo cítění do tohoto výrazného horizontálního formátu. A ta symbioza se také manifestuje tím, že oba dva autoři si nacházeli v prostorách zámeckých interiérů krásná zátiší, která stvárňovali. Emil Fila je maloval, Josef Sudek fotografoval. Takže tento námět, kde jedním z výrazných motivů je právě motiv omáčníku, zachytil i Josef Sudek na několika fotografiích, například na fotografii Zátiší se snídaní. Velkou chloubou 89. aukce společnosti První Art Consulting Brno Praha jsou také 2 díla Josefa Šímy, jednoho z velikánů českého moderního umění, jehož díla visí například i ve stále expozici Muzea moderního umění Center Georges Pompidou v Paříži. Jedná se o 2 nádherné realizace z jeho pozdního období. Ne nepřípadně hovořil František Šmejkal o tom, že pozdní díla Josefa Šímy patří k jeho skutečně vrcholným pracím. A potvrzují to právě i zde zastoupené obrazy. Tato díla jsou svým způsobem výtvarně malířsky protikladná. Zatímco to první, motivicky velmi zajímavá práce Hněviví ptáci, zachycuje zrození hmoty z prvotního chaosu, jakýsi prvotní stav věcí, tak naopak druhá nádherně komorní věc, která jakýmsi malým klenotem je prosvětlenou, produchovnělou prací, která navazuje na ty jeho tvůrčí fázi ve 30. letech, kdy vytvářel takové prosvětlené krajiny pole. Obě dvě díla jsou nesmírně zajímavá. Nejprve bych tedy upozornila na dílo Hněviví ptáci, neboli Oiseau en colère. Znám 2 obrazy téhož tématu a minimálně 1 kresbu, což dokazuje, že Josefa Šímu tento námět velice zaujal. Je to dílo magické působivosti, kde
vlastně Josef Šíma stvárnil nesmírně vlastně geniální kresebnou tašisticky automatickou technikou z řádu z chaosu. A potom k tomuto malému klenotu Šímovi pozdní tvorby. Jedná se o práci, která pochází z kvalitní francouzské soukromé sbírky. Je nádherná svým zrcadlením dvou krajinných plánů, těch typických šímovských ker, které vlastně ozvlášňují ty drobné chomáče vegetace. Je to také jakási prakrajina, provedená nesmírně subtilním, delikátním malířským způsobem. Velmi sběratelsky atraktivní je také tato kresebná práce Františka Janouška. Jmenuje se Červnová krajina a ona předznamenala vznik obrazu se stejným názvem, který se dnes nachází ve sbírkách Národní galerie v Praze. Tato kresba možná ještě více než následně vzniklý obraz dokládá, že František Janoušek byl skutečně geniální kreslíř a myslel více v kresbě než v malbě. On totiž svým osudem vlastně chtěl přejmout úděl svého předčasně zemřelého bratra, staršího bratra, který byl výtečným kreslířem a on se mu jakýmsi způsobem snažil vyrovnat. Už i pamětníci vzpomínali, že když ještě František Janoušek se nevěnoval výtvarnému umění profesionálně, ale byl učitelem, takže v jeho kabinete byly papíry, tušky, zkrátka všechno pro kreslení a že vlastně se k té malbě dostal prostřednictvím média kresby. A tu kresebnou bravuru, tu lehkost a imaginativní sílu prokazuje i tato práce. Je to nádherná věc, která ukazuje Janouškovu vrcholnou imaginativní fázi, kdy on v této době dospěl k obrovskému přerodu a oprostil se od toho klasicistního zobrazujícího tvarosloví právě ve prospěch těch fantastických tvarů. K tomu přispěla právě v roce 1929 cesta do Itálie, která naprosto proměnila jeho vnímání světa. A Jindřich Chalupecký o tom psal, že vlastně nelze říci, co se během této cesty stalo, ale že se zkrátka František Janoušek vrátil úplně jiný než dříve. A pak v podstatě přichází výstava Poezie 1932, kde František Janoušek vystavuje v pražském Mánesu po boku těch největších českých surrealistů. A tuto fázi právě zachycuje právě nabízená kresba. Máme před sebou vzácný obraz Otakara Kubína, provedený v jeho typickém vrcholném neoklasicistním stylu. Tato práce je nesmírně zajímavá nejenom tím, že stvárňuje krásy podzimní přírody, což není úplně u Kubína častý motiv, ale je také pozoruhodná tím, že jako jedna z mála Kubínových prací má zachovaný název Stromy na podzim a má také přesnou dataci 1927. Všechno je zachováno na štítku vzadu, včetně typického francouzského formátu. Zde se jedná o formát 12F, tedy větší obrazovou realizaci. Otakar Kubín proslavil, skutečně malířství proslavil Provence. On v ní objevil neobyčejné lyrické kouzlo a přesně to dokládá tento obraz. Je nádherný tou bohatou skrumáží, která vlastně ukazuje, jak se v krátké době probarvuje příroda Provence, která je jinak typická právě takovou suchostí. Picasso, když Kubína navštívil, tak řekl, to je krajina nelidská. A Kubín naopak dokázal objevit ty její neobyčejné krásy. A to jak třeba na jaře, kdy rozkvetou mandloně, tak právě na podzim, kdy se těmihle nádhernými, rezavými, žlutavými tóny probarví.
pozadí se potom otevírá průhled na nízké Alpy. Dnes se tomu říká vlastně Alpy Horní Provence. Pro Kubína to byl skutečný symbol. Byl to symbol podobný, jako vlastně Cézanne měl horu Mont Saint-Victoire. Tak přesně to symbolizovalo pro Kubína právě to pohoří nízkých Alp.